Tell me you believe that. Are you just gonna take that? Or will you fucking fight back? Už se nám blíží teda jaro a dneska si teda namontujeme tyhle ty ledkový blinkry, protože ty originály nevypadají hůř, ale díky tomu, jak jsem dal sportovní držák SPZ-ky, tak už se mi ty velký tam nelíbějí. Vybral jsem si teda tyhle ty, jsou to flow blinkry, takže to bude běhat takhle do stran a přímo v tom obchodě, odkud je mám, tak mají takovýhle kabliky, což jsou přímo adaptéry do originál koncovek, tudíž já to zacvaknu tohle mezi blinker a originál konektor od blinkru, od motorky a nemusím vlastně voholovat žádný dráty, vůbec nic, pak abych nemusel mít nějaký odpory na blinkrech. Protože ty ledkoji potřebují odpory. Než abych na každý blinker dával solo odpor, tak tady mám nový hrátko, který by mělo s tím fungovat, s těma ledkama správně. Takže to si vyměníme, namontujeme si blinkery a ještě aby mě to sedělo do originál vepředu, třeba i tady vzadu jsou dělaný držáky přímo na original blinkery, takže tam potřebujeme záslepky a ty mám taky. Tak vám je ukážu. Tady mám takhle ještě ty záslepky na original blinkery, takže si myslím, že to je úplně jednoduchý ta montáž takhle. Nemusí se ohlovat kabely a pokud chcete měnit takhle ty ledkový blinkery na těch motorkách, tak tohle fakt doporučuji, protože potom, když by si po vás někdo tu motorku ještě koupil a bude chtít dát zpátky originál, tak zase bude muset holit kabely a měnit koncovky a to a je to prasečina. Tudíž tohle stojí to pár korun a máte všechno vyřešené. Jako je to paráda. Sami uvidíte, bude to jednoduchý, rychlý. Akorát tyhle blinkry už mají, že mají jednu řadu diod navíc. Vpředu to bude svítit jako denní a když začne blikat, tak to začne blikat s tím. A vzadu to budou mít připojený na brzdovky. A na to si ukážeme taky speciální konektor, abych nemusel zbytečně holit dráty žádný. Jak to udělat lehce připojit a na který kabel, třeba UFZ jedničky. Takže jsou normálně homologovaný třeba tyhle ty a jsou jakoby menší než originály, ale není to zas úplně minimalistický, jak třeba vidívám, že to má jednu, dvě diody a pak to vůbec nesvítí. Tohle sami ukážeme, svítí dostatečně. Abych ještě nezapomněl, tak já vám ukážu takovýhle kabliky. Je to taky z M-Stylu. A prostrčí se tím kablíček a jak se to přitáhne, tak tam je hrot. Ten propíchne izolaci a přepíchne se na ten kabel. Tudíž nemusíte nic holit. A pak vlastně, když by to chtěl někdo dát pryč, tak by to jakoby nemělo ani ničemu vadit. Ale bylo by lepší si ten kabel potom, když tak obalit kouskem elektrikářské pásky. Ale rozhodně tohle je lepší než holení nějakých kablíků. Takže jdem na to. No, tady nám to svítí. Ještě si ukážem, jak originál blinkery svítějí. Tak, výstražný. Tak to svítí jako pěkně, že jo? Ty originál, prostě to je záře jako prase. Ale já bych chtěl trochu menší a hlavně já teďka díky original blinkrům tam nedostanu držák na kufr. Tak proto je, to je jeden z důvodů, proč potřebuji dát ledkový. Podívám se ještě zepředu. Tak. Já si myslím, že to svítí jako pěkně, že jo? Originál je originál. Ale myslím si, že ty ledkový budete koukat, jak budou svítit. Tahle kamera nám nějak stávkuje. No, pětka už má nejlepší roky za sebou toho natáčení a jízdy v dešti a všeho možného. Zlatá osmička, jako ta může zamrznout taky, ale ta zdaleko nemá tolik natočený, co tahle kamera, takže ji to odpouštím. No vidíte sami, takovýhle trable tady jsou pořád se vším natáčením. Já jsem si teda odmontroval sedlo,
Mám odpojený teďka ledky, protože ještě budu muset vyměnit baterku, protože motorka nechce moc startovat, už je špatná. Teď jsem jí dal na nabíječku, tak párkrát to protočí. Vydáme si nářadí. Tak, jeden z těch. Tohle jestli nebude to relátko. To si zjistíme podle manuálu. Tady je blinker, už ho vidím. Tak, je to tenhle širý konektor, lidi, jo? Takhle ten zobáček otevřít a mám odpojeno. Je to stejný konektor s tím adaptérem. To je největší problém to prostrkat. Tady patá. Bude asi největší peklo. Tady musím, ještě mám zdrhovačky, tak ty musím odcvakat. Cvak. Koukejte lidi, je tady hrozný bordel. Proto jsem tady musel mít teďka auto na opravu, ale to tak, uděláme tenhle vrch. Tak a vytáhneme si ten blinker takhle. A teď zbývá kabel prostrkat ven, to bude trochu maso. A ono to nějak půjde. Tak. Jo, a jeden máme venku. Takhle. Tady máme takovýhle blinker. A tady vidíte, že jsou oranžové diody a ty jsou bílý. Máme tady tři konektory. Tak, takhle si to rozbalíme. Tak, máme tu tři konektory. Jo, mají tyhle redukce, mají ve obchodě, myslím si, na strašnou spoustu motorek, takže pokud chcete, určitě mrkněte na stránky a určitě tam najdete i pro svou motorku tyhle originál konektory. Dáme to možná tím dovnitř. Ty vole, se to tam nevejde. Někde jsou druzi sende udělali chybu. Tady se to do té děr nevejde. Takže to budu muset jen takhle přitáhnout. To já jsem myslel, že se to tam vejde. Do toho držáku. No tak to je bomba. Nebo tenhle se tam vejde? Je větší? Nevejde. To je úplně stejný. No dobré, no. Pejovku. Tak, cvak. Tak, já si to tam nacvakám, protože pak mě to nevypadne. Černý. Ať nejsme rasisti. Tak. Takhle, tak. Přitáhneme si ten, vezmeme si nějaký klíček. Nějaká třináctka. Jo. S citem dotáhnout. Tak, protáhneme si kabel teda. Si to můžeme ukázat. Tak, takhle. A musím dostat tady nahoru. Tady je taková dírka, lidi. A tou protaháváte veškerý tyhle kabely. A koufatně si ten kabelik vytáhnem. Tak jo, můžeme udělat první zkoušku. Tak. Teď to přijde zapojit, tady do těch koncovek. Cvak, vidíte? A je to tam. Mělo by to fungovat. Ej, co je špatně, protože mi to bliká červeně. Ej, což je brzdovka. Kostra je správně. Ale červený půjde asi do toho. Červený. Jo. Tak. Vidíte, už první náznaky blikání tady jsou. Jo. Bliká to tady jako svině. To můžeme vypnout. Bliká nám to rychle, protože tam chybí ten odpor, že jo. Takže to není červený do červeného, ale modrý do červeného musí. A červený je teda na brzdovky. Takže na to pozor, já jsem si myslel, že to je taky červený do červeného, modrý do modrého, tak černý do černého, červený do červeného, ale není to tak. Červený musí do modrého.
Díky, je to máme tady. Si jednu vezmeme a připojíme si to na tu brzdovku. Tak, jak vidíte, tady je hrot. A ten se zapíchne právě utažením. Tady se prostrčí kabel. Jak se to utahuje, tak ten hrot si to propíchne a dopojí se. Správně. Třeba řeknu vám u FZ1, je to žlutý kabel. Myslím, že by to měl být na brzdový světla. Co jsem si zjistil v manuálu. Já si to připojím hnedka tady před světlem, protože dál nevidím, kde by to mohlo být. Tady ještě černý, ten musí pryč. Pak už to jde v takovém husáku tady. Je tady teda strašně málo místa na to, že tady budu muset připojit dva. Ten druhý, když to bych připojil tady na ten černý. Možná, když to půjde. Tak přitáhneme. Tak, vždycky doporučuju ten kabel, jak se utahuje, tak se kroutí. Takže nejdřív si to přitáhnu tady ke kabelu a pak teprve si to dopojit, jo. Takže červený do černého nedává to teda logiku barevně, jo. Tak jo. Tak jsem to říkal dobře, je to tenhle ten žlutý, jo. Takže když koukejte, když zmáčknu brzdu, no, tak svítí, já vám posunám hlavy, ať je to vidět. Drží to, zůstaň. Tak to. Svítí. Tak. A jelikož tady máme tak málo místa, tak já jsem říkal, že tu druhou šivalku si připojím na tenhle kabel asi. Protože tady toho místa je fakt strašně málo. Jo, takže jeden jsem si tady připojil hnedka, je to teda u FZ1 žlutý kabel, ano, ne modrý, žlutý na černém kabelu do červeného, jo, to dává logiku. Takže tady jeden kabel máme zapojený, takže teďka to bude určitě chtít nějak porovnat. A já budu muset ještě vyměnit ten odpor. Si myslím, že je tohleto. Tak. My musíme vyměnit tohleto relátko. Což možná bude ten konektor. Zkoušíme. Jo. Takže lidi, jak je tadyhle ten konektor, to relátko, tady pod sedlem taky u FZ1. Si ho dopojíte takhle, podívejte se. Jel jsem ho tam a podívejte, jak krásně to běhá. Takže jdem pokračovat. Jdem pokračovat, já si zatím namontuju druhý blinker, pak vám to ukážu a pak se vrhnem na přední blinkry a to vám ukážu, kde to taky dopojím. Ale to si budu muset sunat ty plasty. Takže zatím. Čau čau. Snad jsem si to předtím zapl, tyto nahrávání, jestli ne, tak mě klepne. Jestli jsem kus nenahrál. No jestli ne, jestli jsem to správně nezapl. Tak blinker mám přidělaný, tady krásně ty záslepky jsem dal dovnitř, takže perfektně drží blinker. A teda tady to byl černý na černý. Nevěděl jsem, který, jak jsem zkusil od srdce, že jo, jako to říkají elektrikáři, že bývá většinou přívod, tak uvidíme, no. Zkusíme to otočit. A tady zase jsou jiný barvy, tak jsem zkusil dát bílej do červeného a černý vždycky by měl být černý. By měl být stejný. Tak, cvak. Zkusíme. A on bliká, hajzl. Chybo. Tak přehodit. Přesně modrý s bílým přehodit. Tak, červený teda s modrým, jo. Teda ty barvy. To je ta bomba, no. Zkusíme. A denní. Jo, svítí. Naskočilo. Takže denní svítí lidi, svítí to docela dost, jo. Svítí to krásně a teď zkusíme výstražný. A vidíte, když zapnu výstražný, nebo to tak, to zasne to denní. A tam teďka hrábnu, rychle, tak koukejte, a když vypnu, tak naskočí. To je paráda prostě, jo. To je bomba jako, krásně běhá a když se podíváme, já to sundám. Ať vidím,
Podívejte se, jak to bliká. Jo. Já si myslím, že to je dost srovnatelný, jako se nezdá, ale ta záře je obrovská, tech diod. Jo, takže takhle, já udělám druhej a zase přihlásím. Tak, jelikož jsou tady ty kabely trochu delší, takže si je tady ke svazku takhle zase přitáh. A zdrhovačkou, tak cvakni, potvora. To jsou štípačky. Nemám ty lepší. Dobrý. Jo, takže jsem to tady takhle vyvázal a chytil jsem si to zase tady k tomu. Tady je taková objímka přidělaná k plastu, tak tím jsem si to prolít taky. Takže jednu stranu mám hotovou a já jdu na druhou. Není to ta od srdce, ale vždycky je to ten krajní víc. Ke kraji. Jo, takže tenhle je přívodní, takže to je asi takový nejtěžší, co trefit. Já jsem si tady cvakl kabel, už jsem si to zalepil a funguje mi to teda. Já si to tady porovnám, složím a ukážem si, jak to svítí. Já jsem z toho strašně spokojený, protože je to fakt krásný. Moc se mi to líbí, každému třeba ne, ale aspoň třeba budete takhle vědět teďka, když si to tam budete chtít. Fuj, tady chcíplá mucha. Když si to budete chtít zapojit, tak snad vám tohle nějak pomohlo k zapojení. Tady teda zase není modrý, je tady žlutý. Abyste to asi dali na stejné straně, je to zkombinovaný, protože tady na té straně byl žlutý taky. A pamatujte si, bílej, když budete dopojovat na parkovačky, tak bílej vždycky vepředu znamená denní svícení, jo, bílej. Takže takhle vám ještě ulehčím práci, abyste to zvládli hnedka na poprvé jako pája. Tady to máme dlouhé. No asi s tím tady budu muset chvilku pohrát asi. Takhle to tam nějak dáme. A tady to zase chytneme nějak zdrhovačkou k téhle takhle krajní to tady nějak porovnat, protože ty kabely já nemám rád, když se to někde furt mrcasí. A je to. Ende. Takže přátelé, budeme vám to ukázat a řekneme si, co budeme dělat příště, protože tyhle ty rohy, co jsem tady měl, tak podívejte se, jak se hýbou. Prostě není možný to tam nějak přidělat. Ale v M-stylu mají další vychytávky, já tady mám z Číny nový ty rohy, hezký karbonový se zlatým a ukážeme si tu vychytávku, jak správně to tam přidělat. Protože tohle jsem koupil z Číny, ale nedořešil to. Potom na červenohorském sedle jsem jel a udělal to frnk. Protože to tam nedrželo, jak mělo. Tak jo, jdeme si to ukázat. A jinak já bych se chtěl s váma rozloučit s tímhle videem. Já doufám, že se vám video líbilo a hlavně vám to poradilo, že to není žádný problém. Takhle vám to můžu ukázat, jak to vypadá. Myslím, že to vypadá k tomuhle držáku dost decentně hezky. Zepředu to vypadá taky pěkně, jo, mně se to moc líbí, komu ne, ať si nám políbí. A jdeme si to rozsvítit všechno. Takže já se s váma loučím, mějte se hezky, mě bohužel se druhá kamera už vybila, tak jsem si musel dát baterku tady do tej, takže vám nezamávám proti z kamery, ale já doufám, že se vám video líbilo. Můžete mě podpořit lajkem, odběrem, dílna house, příště si uděláme tohle, pak tady máme, do budoucna bych chtěl dát ještě do motorky quickshifter, ale to bude až během sezóny, protože teď finančně nemůžu. A budeme samozřejmě si ukazovat čištění řetězu, mazání řetězu, dopínání řetězu, kontrola všech provozních kapalin, budeme měnit volej, takže to si můžeme natočit, jestli máte o to zájem. Co ještě na motorce budu dělat? Brzdovku tu nebudu kontrolovat, budu měnit baterku, ta je tady pod sedlem, na tom není co ukazovat. Akorát, jestli můžu dát radu, tak nedávejte ty levné baterky tady do té motorky.
protože se to nevyplácí. Jak tam je položená, tak ty baterky běžný, levný jdou do háje. Takže když jestli jsem nějakou baterku, tak jedině gelovku. Ano? Z mé strany je to takové všechno. Mějte se hezky, můžete mi podpořit lajkem, odběrem. Já se s váma loučím a u dalšího brzo videa snad. Čau!